lidi. Čau lidi, Dobrý, Třetí část. Třetí díl Relax Slyšíte Challenge. Relax. Čekám nějaký random food. Máme tady zase 3 relaxy jako každý rok. Dva kaktusy, jaká je to příchuť? Melon, jablko. Dva kaktusy, melon. Tak, kteří první? Kuba. Tak já. Kuba. A Otvírej, otvírá. otvírej. Ty je všechno tam nejde. No. Ne? Takhle jednoduchý. to je. Nějak se mi to nepovedlo. Prostě je to špatný. Nevím Co to tam proč. má? Počkej, vidíte to? Kam fakt ne. I love you. You. Objednávejte na mým shopu. Kámo, držu. Litlínov. To je kámo, lidi. Takže teď jdu na to já, jo. To je jeden člověk s ulice lidí, kámo, nevšimli. Vypadni, vole, počkej, vypadni. Jdu na to já. Okay. Nastartuj se. Kámo. Víš, jak jsem dost nastartovaný. OK. Teďka tady dá. Tak, to to. Chceš to otevřít? Kámo, on to vůbec neumí. Kam vypadni. Co tam má pan mistr? Počkej. Dej vole, vstav. Já tam dám. Sem S lidi. Kámo, vypadni osud. Sem S prostě. Chutnávka. Řeknu kolik z 10. Ty to úplně kurvy chybám. No, chutnávka lidi, dám to 7 z 10. Lidi, Jak jsem dal třetí? já jsem třetí místo, bohužel. Minule jsem byl první, ale mě to nevadí prostě. Tady je, relax 7 z 10 to dám. A druhé je? Já samozřejmě. Děkuju. Děkuju všem. A první přichází. No, takže já chci jenom dodat, že moc děkuju za tady tu účast. Že tady ta účast hodně dala smysl. Je, lidi, tímhle se s váma loučíme. A tady No, vlastně ještě tady máme jednu Počkej, speciální jednu? věc. na rozloučení specialitku. Tady Kuba, první místo jako bonus, tam nám jako za první místo zatančí ďábelský tanec. Tak, běž na to, běž na to. Děkujeme. Děkujeme. Jenom pro upřesnění, my tady toho člověka neznáme. My pečujeme o takový postižený lidi občas, takže se tady s nima potkáváme. Je to náhodně člověk, co jsme našli na ulici, platíme mu 100 korun na hodinu, ale tady Takže já ještě chci poděkovat za 4 odběratele. Moc se vás vážíme, kdo nakoukáte na naše videa. Za rok bude další pás. Za rok další part. A to je všechno. Vypadně o to. Schválnou.